Zlín jsem opravdu poznala skrze festival, když jsem tady byla před pár lety v Porotě. A ten rok jsme viděli krásné filmy a hodně silné filmy a vlastně já jsem si uvědomila, že to je opravdu odvětví, kterému já ani sama nevěnuju tolik pozornosti, jako je ten mládežnický a dětský film, a že to mám taky v sobě zaškatulkovaný, jako že to jsou pouze pohádky. Zjistila jsem, že to tak vůbec není, a zjistila jsem, že to je úplně jako rovnocenný partner těm dospěláckým filmům. A učarovalo mě to, ten festival, tou svojí i pohodou a tou náladou, takže už jsem si tady vlastně vytvořila nějaký i přátelský vztahy, takže se sem vracím i mimo ten festival a mám to tady prostě ráda. Chodník slávy je společný projekt Zlín Film Festivalu a Kapky naděje. Ve spolupráci s touto nadací vybíráme i osobnosti. Hvězdy na chodníku slávy odhalujeme hvězdám, které začaly svoji hereckou kariéru už v útlém dětství nebo v mládí. Klára Isová začala svoji hereckou kariéru v 16 letech ve filmu Indiánské léto. A byl to velmi úspěšný snímek a odstartovala s ním i svoji velkou kariéru hereckou. Já mám nejvíc asi radost z toho, že samozřejmě lidi mě poznávají, ale občas tak jako řeknou, je panenka Maria, a to je něco milýho prostě, já to tak beru, protože většinou mě poznávají děti a těm se opravdu vždycky ty oči rozzáří. Thank you.